pondělí. A něco jsme hledali? Nemá. Jasně, zdá se, jako by to bylo včera. Hlavně se nám nestrát. Dory? Jo. Dory? Jo. Dory? Jo. Dory! Jo. Brzo z toho hodím šavli! Nikdo neviděl, kam zmizela? Vážně, tolik očí máte a neviděli jste nic? Já si na něco vzpomněla! Já si na něco vzpomněla! Tak tohle musím být. Jo, já taky. Hledá se Dory. Premiéra v pondělí večer na Nově.